Nejmenší společný násobek to je co nejmenší celé číslo, které je společné pro ta zadaná čísla v řadě jejich násobků. Takže když třeba budu hledat nejmenší společný násobek pro číslo 24 a 36, tak jak bych to mohla najít? Buď si tady můžu napsat celou řadu těch násobků. Takže 1x24 24, 2x24 je, je 48, 3x24 je 72, 4x24 je. 96 a takhle bych pokračovala dál. To samý udělám s 36. 36 a 36, 72. A koukejte, tady jela bych dál ty násobky, ale já už nepotřebuju. Tady já vidím první společný násobek pro ty dvě čísla. Ale zase, když dostanete zadání, budete tam mít nějaké velké čísla, nebo těch čísel bude víc, tak se vám bude chtět psát dlouhý řady těch násobků. Někdy je to fakt velký číslo, takže by to trvalo. Takže existuje jednodušší způsob, jak to najít. Ukážeme si nejdřív, jak se to zapisuje. Je to nejmenší společný násobek, takže malé psací no. Do závorky zase zapíšete ty dvě čísla, pro která to hledáme. A stejně jako u největšího společného dělitele, potřebujete zase nejdřív rozklad na součin prvočísel. To znamená, rozložíte to číslo na dvě jiná, která když vynásobíte, tak vám to dá to původní. Takže třeba uh, 2x12, ty 24. Teď ta dvojka, to už je prvočíslo, to už nerozložím. Ale dvactku ještě můžu napsat jako 2x. Teď první dvě dvojky jsou prvočísla, ty jenom opisu, až místo šestky ještě můžu napsat 2x3. A teď už trojka je taky prvočíslo, takže tohle už je první rozklad. 36 můžu napsat jako třeba 6x, jednu dvojku, dvakrát jednu šestku, dvakrát 3 a druhou šestku taky dvakrát 3. Tady mám druhý rozklad prvísla. Tak, a teď, co se dělá? Zase se tady zakroušku ty společné věci, které mají. Takže. Dvojku mají společnou, dvojku mají společnou a trojku mají společnou. Tak a teď vezmete jedno to číslo a to napíšete úplně celé. Jedno z těch dvou čísel nebo ze tří, proto kolik jich tam bude, napíšete celé. Takže v opisu 2, 2, Dva a tři. Všechna ta čísla z toho prvo čísla. A z těch všech dalších čísel, které tam budou, my tady máme už jenom 36, takže tady z toho rozkladu, dopíšu ještě to, co nemám zakroužkovaný, protože to tam je jako navíc. Já tam tuhle dvojku najdu, tuhle trojku tam taky najdu, tuhle dvojku tam taky najdu, ale tu trojku druhou už tam nenajdu a já ji tam musím připsat, protože to má být násobek jako obou dvou čísel. Tak a teď to celý vynásobíme. Tohle stovíme že to je obsaný to první číslo, takže to je ta 24, nebo to prostě znova vynásobím a teď ještě udělám krát 3. 24 krát 3, 3 krát 4, 12, 1, 6, 7, 72. Vidíte, že nám vyšlo to, co jsme si tady na začátku uh, ukázali jako logicky v té řadě násob.